a pracuji jako manažer v desktopovém týmu Red Hatu, kde mám na starosti primárně aplikace jako LibreOffice, Firefox, Chromium a tak dále. Takže tady to téma se mě bytostně dotýká. Začal bych tím, jaké my dneska vůbec vidíme problémy s distribucí softwaru na Linuxu. Konkrétně ono se to týká nějak obecně softwaru, já se budu zaměřovat primárně na ten desktopový. Takže tady jsou nějaké takové nastíněné problémy. Aplikace nejsou, jedna z těch hlavních je, aplikace nejsou odděleny od samotného systému. Ty distribuce tradiční, jak doteďka fungovaly, byly takové, že de facto jste měli repozitář a to fungovalo jako jeden velký celek, který byl navzájem propojený, nakresli tam někde čáru mezi tím, toto je systém, toto je aplikace, systém by měl být aktualizovaný tímto způsobem, aplikace tímto způsobem, tam prakticky není možné. To potom působí takové ty problémy, že třeba uživatelé by chtěli nejnovější verze, já nevím, LibreOffice, no, ostatních desktopových aplikací a často musí čekat na vydání nové verze, takže ten starý svět se vlastně točí kolem těch samotných distribucí, nicméně v poslední době se ten trend ubírá s tím spíš tím směrem, že už se to kolem toho systému netočí, naopak uživatelé zajímají především ty aplikace. Další problém, který s tou distribucí toho softwaru na Linuxu je, že abyste dostali ten svůj software, který je třeba open source k uživatelům, tak ta tradiční cesta byla, že jste buď vy, anebo někdo jiný musel ten software zabalit podle těch pravidel té distribuce, projít si nějakým procesem, kdy to lidi kontrolovali, schvalovali, než jste konečně dostali to povolení a dostali to do té distribuce. Nevím, jestli tady někdo z vás dělá balíčky do nějaké distribuce. Tak pokud děláte, tak asi víte, jaký to je proces dostat balíček nebo úplně na začátku stát se balíčkářem nějaké distribuce. Při instalaci balíčku, de facto ta instalace balíčku vyžaduje většinou práva routa, takže aby byste mohli dělat balíčky, které může uživatel instalovat, tak ten software musí být a vy musíte být nějakým způsobem prověření. Z tohoto důvodu se vytvořily prostě takové náročné procesy, kde tím sítem neprojde hned tak někdo. Nicméně bohužel to není škálovatelné. Dneska jsou distribuce, mají prostě 10, 15, 20, možná Arch má nějakých 40, 50 tisíc balíčků, nicméně na světě existují, jenom když se budeme bavit o open source, 100 tisíce nebo miliony projektů, které ty uživatele můžou zajímat. Takže dneska ty distribuce prostě nejsou schopny tím tradičním způsobem tady to pokryt. Jak už jsem zmiňoval, vlastně když instalujete ty tradiční balíčky, ať je to RPM, ať je to DEP, tak víš, tak k té instalaci je často vyžádován root práva. V tom balíčku může být de facto cokoliv. A u těch balíčků z oficiálních repozitářů, tam díky těm procesům můžete mít nějakou záruku, že tam nic závadného nebude, ale uživatelé právě v případech, kdy v tom repozitáři nenajdou něco, co potřebují, tak prostě hledají různé balíčky po internetu, které nejsou žádným způsobem prověřené, instalují je de facto těm balíčkům a těm autorům těch balíčků dávají prostě práva routa k tomu svému počítači. Pak, když ta samotná aplikace je nainstalovaná, tak často má de facto veškerý přístup ke všemu, co má ten účet uživatele, pod kterým běží, to znamená třeba k celému home adresáři a podobně. Takže není to zdaleka ideální forma, jak instalovat aplikace třetích stran. A další věc, ta je spíše o té uživatelské přívětivosti, a to je to, že správce balíčku dneska nejsou úplně dobrým způsobem, jak hledat software. Na to se zaměřím hned na několik slajdů dál. Takže my se snažíme toto řešit
dvěma technologiemi, které bych vám chtěl dneska ukázat. Ta první z nich je Upstream, jestli slyšel už někdo o tomto formátu. Upstream. A jak jsem říkal, hledat, co třeba ta distribuce nabízí za software, za aplikace, je dneska docela těžké. Toto je user experience nějakého grafického správce balíčku, toto je konkrétně Jumex z Fedory, nicméně ty správce balíčku jsou de facto hodně podobné, máte prostě ten seznam těch balíčků, v kterém si můžete filtrovat, nicméně máte tam omezené informace o tom balíčku, nemáte tam žádné screenshoty, nemáte tam třeba nějaké hodnocení. To vyhledávání je většinou velice hloupé, že vyhledává prostě v názvu toho balíčku, případně nějaké klíčové slova v popisu. Ta kategorizace je většinou docela špatná, takže najít tam, když si tam zadáte třeba, já nevím, instant messaging a chcete nějakého kecálka, tak vám to většinou, já jsem to zkoušel, nic vám to nenajde, zatímco když zkusíte něco pokročilejšího, nějakého správce aplikací, tak je to o ničem jiném. To je skvělé a efektivní, pokud víte, co ta distribuce nabízí a víte, co chcete nainstalovat. Chcete nainstalovat LibreOffice, dáte prostě, já nevím, DNF install LibreOffice a ono vám to nainstaluje kancelářský balík velice rychle. Pokud jste nový uživatel, nevíte, co ta distribuce nabízí, zorientovat se tady v tomto, najít v tom software, který potřebujete, je hodně obtížné. Z tohoto a dneska jsou uživatelé de facto navyklí na něco takového. Nalevo máte App Store v OS X, napravo máte nějaký ten Windows Store nebo něco takového. Takže je to pěkné, je to barevné, nicméně dobře se v tom vyhledává, jsou tam screenshoty, jsou tam komentáře, hodnocení dalších uživatelů, ty aplikace jsou třeba propojené, jsou tam k ním uvedené, já nevím, třeba rozšíření a tak dále. Takže to je něco, co dneska uživatelé, kteří přicházejí z těch ostatních platform, a nemusí to být jenom ty desktopové, můžou to být i ty mobilní, třeba Google Play a tak dále, očekávají. Z tohoto důvodu vznikl formát Upstream. Má ho, původním autorem je Matias Klum, který je přispěvatel do Debianu. Celé od začátku to vzniklo jako distribučně nezávislý formát. Ono těch snah o to udělat nějaký katalog aplikací tady už bylo hodně, už de facto úplně jeden z prvních katalogů aplikací, možná napříč všema platformama, bylo Flinkpar, který s tím přišel, jmenovalo se to Click and Run, někdy už asi před 15 lety, kdy to ani prostě Windows, ani Mac nic takového neměli. Nicméně vždycky to bylo hodně omezené na tu konkrétní distribuci. Neexistovalo nic, to by bylo prostě aplikovatelné napříč distribucema. Až teda vznikl tady ten Upstream formát, což není nic jiného než XML. Zastřešuje to Free Desktop, což je taková ta skupina těch projektů, která by měla být pokud možno desktopově nezávislá. Je potřeba zmínit, že to nijak neřeší samotnou instalaci. De facto jediné, co to řeší, tak jsou informace o těch aplikacích a jak vlastně složit potom ten katalog těch aplikací. No, tu instalaci si potom musí řešit ta distribuce samotná. Já třeba ke konci popíšu, jak vlastně my to propojujeme s tím balíčkovacím systémem v té Fedoře. A ten Upstream formát není jenom o těch aplikacích, pokrývá i další věci, takže jak jsem mluvil o tom, že třeba u těch aplikací můžete mít v tom profilu seřazené rozšíření, které k tomu nějaké pluginy, extensiony, které k tomu můžete k té aplikaci nainstalovat, tak pokrývá to i ty rozšíření. Můžete přesto instalovat písma, můžete přesto instalovat kodeky, vstupní metody, to se týká hlavně teda těch různých asijských národností a tak dále. Nově se přesto dá, to pokrývá i firmware, možná jste slyšeli o tom, o té službě, jak se to přesně jmenuje, Linux Firmware Updater, nebo něco takového dělá to od nás Richard Hughes, kdy uživatelé Linuxu budou schopni už docela
uživatelsky přívětivě instalovat firmware v Linuxu. Takže de facto ty metadata o tom firmwareu jsou dneska popisované taky tím AppStream formátem. A ten AppStream formát umožňuje taky lokalizaci. Takže pokud vy jste třeba autor nějaké aplikace a chcete tady tyto metadata poskytovat uživatelům, tak prostě si to zakomponujete třeba do nějakého, jestli používáte nějaký gettext, třeba formát, používáte nějaký transifex nebo takové, tak můžete ty překladatele, kteří překládají tu aplikaci samotnou, nechat překládat i tady tyto metadata. A pak už generujete přímo ten XML soubor s těma překladama. Já tady mám několik ukázek, doufám, že na to aspoň trochu vidíte. Takže to je ukázka, jak vypadá ten XML soubor Firefoxu. Vidíte, není to nic extrémně složitého, de facto máte tam nějaké ID té aplikace, které by mělo být unikátní. Musíte tam specifikovat licenci toho těch metadat. Já jsem původně používal licenci genu FDL, což je copyleftová taková ta sestra genu GPL. Nicméně některé distribuce s tím měly trochu problém tady s touto licencí, konkrétně Debian. Takže třeba ty upstreamové projekty to museli přelicencovávat na něco jiného. Já jsem nakonec skončil u toho Creative Commons Zero, která je vlastně taková všeobjímající a nejvolnější a je to asi ta nejrozumnější volba. A s tím narazíte na minimum problémů. Pak tam můžete specifikovat ještě třeba webovou stránku k tomu projektu. Můžete tam dát screenshoty. Ty screenshoty jsou trošku zádrhel v tom, že vy si musíte najít nebo ten upstreamový projekt, ty screenshoty musí mít někde uložené. Že neexistuje tady s tím formátem nějaká služba, jak má třeba Debian, má nějaký ten Deb screenshot, nebo jak se to jmenuje, kde ty screenshoty můžete nahrávat, ale de facto tady neexistuje žádné centralizované místo. Je to údajně z toho důvodu, aby nad těma screenshotama měli kontrolu ty upstreamy. Oni by si ideálně měli ukládat ty screenshoty a poskytovat je tady k tomuto. No, takže to je ukázka třeba, jak vypadá ten XML soubor pro aplikaci. Tak to vypadá pro rozšíření, toto je konkrétně plugin Telegramu, který přidává podporu pro Telegram do Pidginu. Vidíte, že to je ještě jednodušší, tady vlastně nemusíte řešit žádné screenshoty, jenom zase nějaký, musíte tam specifikovat, kterou tu aplikaci to rozšiřuje, aby se to propojilo, nějaké zase, pokud možno ID, které je unikátní, zase licence projektu, krátký popisek, odkaz na stránky toho projektu a to je de facto všechno. Takovýto XML soubor metadat můžete mít napsaný za 5 minut. Takže není to nic obtížného. Ty ostatní typy, jako kodeky, firmware a tak dále, jsou hodně podobné, s určitými specifiky. A potom de facto toto je jeden z výsledků. To je GNOME software, který je výchozí správce aplikací ve Fedoře, ale to vlastně tím, že už podle názvu GNOME software pochází to z GNOME. Nicméně dneska už to najdete i v dalších distribucích, vím, že to má Arch a myslím, že i Debian. Ubuntu teď vlastně zahazuje to své Ubuntu Software Center a přecházejí na ten GNOME software. Oni si to jako vždycky trošku ještě nějak opečují podle svých potřeb, ale de facto budou od teďka používat taky tady toto, takže ten AppStream formát se de facto dneska stává nejvíc rozšířeným formátem pro tady tento typ použití mezi těma Linuxovými distribucemi. Jo, tady já to tady nemám ukázané, když se rozkliknete ten, případně já to můžu ukázat. Jo, takže tady, když si dáte třeba ten
Jo, tady můžete, vidíte, když napíšete instant messaging, tak už vám to prostě najde nějaké aplikace rovnou. Je to díky tomu, že do těch metadat můžete přidávat i klíčové slova, takže když to klíčové slovo třeba není v tom názvu té aplikace nebo popisku, tak vám to prostě najde. No, tady máte třeba ten Pidgin, tady máte uvedené, můžete rovnou instalovat ty doplňky, takže ti uživatelé vidí, co ještě vlastně si to té aplikace můžou doinstalovat. Je to prostě přehledné a jednoduché. Jak můžete tady s tímto pomoct? Můžete pomoct tím, že budete ty metadata pro ty aplikace psát, nebo pro ty rozšíření písma a tak dále. Stále Fedora tady v tomto byla hodně průkopník, takže my jsme poslední dva roky přesvědčovali ty upstreamy, že to má smysl tady toto dělat, takže hodně těch upstreamových projektů jsme přesvědčili. Některé jsme stále nepřesvědčili, takže ty metadata musíme distribuovat lokálně, to znamená, že je přidáváme až do balíčku, nepřicházejí z toho upstreamu. Nicméně ideálně je přesvědčit ten upstream, aby se to klasicky dostalo do všech těch distribucí a měl nad tím kontrolu ten upstream, který si bude určovat prostě, co v tom popisku bude, jaké budou screenshoty a tak dále. Pokud to nejde, tak prostě alternativně třeba přesvědčit to správce balíčku, aby to poskytoval. Mám zkušenosti třeba z Fedory, že pokud ta aplikace, že to nějaká desktopová, není v tom GNOME software, tak třeba pro ty nové uživatele je de facto neviditelná. Oni dneska už prostě fakt používají tady toto do toho správce balíčku, jak je Denofo a tak, to používají vyloženě v případě, kdy už ví konkrétně, co chtějí nainstalovat. Ale na tu vaši aplikaci třeba vůbec dneska ani nepřijdou, protože jich v tom katalogu nenajdou. My jsme taky ve Fedoře spustili iniciativu nedávno, která má na starosti doplnit ty rozšíření, protože my jsme za poslední dva roky hodně pokryli ty aplikace samotné, ale chybí nám jak kdyby ty rozšíření. Takže tam v tom katalogu jsou ty aplikace, ale když třeba v repozitářích máme k tomu 5 rozšíření, tak v tom katalogu ještě nejsou, že k ním chybí ty metadata. Takže teď se snažíme zaměřit na ty rozšíření. Je to další věc, s kterou můžete pomoct. Takže to by bylo asi k tomu upstreamu. Nevím, jestli k tomu máte nějaké dotazy, než se přesunu na to další téma. A to je XDG app, nevím, jestli jste o tom někdo slyšeli už. Já hned na dalším slajdu vysvětlím, co to má za cíle. To XDG app by mělo právě řešit tu distribuci těch desktopových aplikací. V tomto případě konkrétně desktopových aplikací, protože to řešení je fakt ušité na desktopové aplikace. Problém, jak jsem říkal, je pro ty vývojáře třetích stran vytvářet ty aplikace a distribuovat je uživatelům, protože každá distribuce má prostě jiné verze knihoven, má prostě jiné procesy, jak ten balíček těm uživatelům dostat a tak dále. Že většinou to končí, když třeba nějaký v tvůrce aplikace, jak je třeba Skype a podobně, chce udělat nějakou takovou chce takovou aplikaci dostat k uživatelům, tak udělají prostě DEP a RPM, kde zabalí úplně všechno, co jde. Jo, a většinou tam máte skopírované všechny nejrůznější knihovny a tak dále, zduplikované. Nicméně nemáte to nijak. Toto je do určité míry bezpečnostní riziko, že ano, musíte důvěřovat tomu autorovi té aplikace, že všechny ty knihovny, jako já nevím, OpenSSL a tak dále, tam pravidelně aktualizuje. A my bychom nejradši tady těm autorům třetích stran by default nedůvěřovali. Z toho důvodu dalším cílem tady tohoto je, ano, umožníme tady těm především vývojářům třetích stran vytvářet takové bundly, kde si můžou de facto zabundlovat, co potřebují, ale nechceme jim
a v tomto moc důvěřovat, takže ta aplikace samotná by měla mít co nejmenší přístup do toho zbytku systému, jak to jenom jde. Takže to jsou dva takové hlavní cíle. Tady jsou nějaké základní pojmy. De facto máme tam runtime, což je definované prostředí pro běh té aplikace, takže ta aplikace samotná běží v kontejneru. Je to hodně podobné třeba do určité míry Dockeru, je to taky postavené na LXC, používá to věci na to zabezpečení, podobně jako ten Docker. Nicméně my konkrétně tam máme, používáme ty runtimey, což je definované prostředí pro běh té aplikace, které se připojuje v tom kontejneru do useru. Ty runtimey jsou tam od toho, aby ten tvůrce té aplikace nemusel bandlovat úplně všechno. Takže on ten runtime mu nabídne nějaký prostě základní set těch knihoven. No, takže my máme třeba runtime Free Desktop, který nabízí opravdu ten základ toho systému. Mám runtime, který je GTK runtime, který nabízí už ty GTK knihovny, prostě takové to, co potřebujete typicky pro běh třeba té GNOME aplikace. Pracujeme na KD runtimeu, na Qt runtimeu. Pak to SDK, máme tam SDK, což není nic jiného než runtime plus nějaké komponenty a nástroje pro sestavování těch aplikací, tak aby ta aplikace potom, když se zbuildí, běžela právě nad tím runtimem. Takže to jsou vždycky ten runtime a SDK jdou ve dvojici. Pak je tam ten aplikační bundle, což je to, co si ten autor té aplikace k té aplikaci přibalí. Takže pokud v tom runtimeu třeba nějaká knihovna chybí, nebo je tam v nějaké verzi, kterou on nepotřebuje, potřebuje novější, starší a tak dále, tak prostě to může přepsat tím, že prostě tu knihovnu připojí přímo k té aplikaci. Přiloží přímo k té aplikaci. Plus jsou tam ještě distribuované ty metadata, typicky to může být ten AppStream XML soubor, který se potom exportuje do toho systému, to samé třeba ten desktop. Ty soubory, které se z té aplikace exportují do toho systému, jsou jasně definované, aby to zase nebylo nějaké bezpečnostní riziko z tohoto pohledu. Jsou to třeba ještě ikony, aby ta aplikace měla prostě zástupce třeba na tom desktopu a tak dále. No a pak tam máme XDGA app, což je aplikace, konzolová aplikace, která slouží na vytváření těch aplikací, takže můžete to skrz to buildit nad nějakým runtimem. Můžete vytvářet repozitáře z toho, když máte tu aplikaci, tak vám to vytvoří repozitář, který si můžete umístit na nějaký webový server, potom to nabízet uživatelům. Pak řeší samozřejmě instalaci, aktualizaci, odinstalaci aplikací a runtimeu. Používá to OS 3, který tomu dává nějaké zajímavé vlastnosti, třeba nějakou deduplikaci, když máte runtimey, které se třeba do určité míry překrývají, tak ten OS tady to je schopný na tom file systému deduplikovat. Takže když máte třeba ten Free Desktop runtime je podmnožina toho GTK runtimeu, tak de facto nemáte to tam jak kdyby dvakrát, ale máte to tam de facto jednou. Toto je nějaký takové velmi jednoduché schéma té architektury a ten nad tím hostujícím systémem, který klasicky poskytuje hlavně ten kernel, tak běží ty kontejnery, de facto v každém tom kontejneru běží ten runtime a ta konkrétní aplikace, ale ty runtimey můžou být prostě pro ty různé aplikace společné. Ty jsou, jak jsem říkal, ty jsou tam od toho, aby ty bundly nebyly vlastně jako takové komíny, aby v každém tom bundlu nebylo de facto pořád to samé a tak dále. Mělo by to těm vývojářům přece jenom trochu ulehčit život. Tady nějaká ukázka práce z XDG app.
GNOME třeba dneska nabízí už nightly compose těch svých aplikací. Momentálně mají asi lidi asi 15 aplikací pro to XDG app. Mají takže mají nightly repozitář. Tady nahoře si stáhnete klíč, kterým jsou ty aplikace podepsané. Druhý řádek ten klíč přidáte, respektive přidáte ten klíč plus ten repozitář. V dalším si nainstalujete ten runtime, který se tam jmenuje GNOME Platform. To je v tom XDG app, je to takové schéma pojmenování, máte v organizaci GNOME. A pak třeba název té aplikace, kdyby to bylo KD, tak to bude třeba org.kd. Já nevím, třeba GevenView nebo něco takového, co tam mají. Na dalším, ten třetí řádek od spodu, tam si vlastně vylistujete, jaké balíčky ten repozitář nabízí, abyste viděli, no ne balíčky, respektive aplikace. No a nějaký si vyberete a na dalším už instalujete Gedit. A úplně poslední řádek, ten Gedit spouštíte. Mám tady takové hodně krátké demo. Takže zaprvé dneska už to máme integrované, takže
myslíš, tak... Jo, takže já když jsem tady, ještě pustím jednou ten Gedit a tady vidíte, že ona má, že ta aplikace má přístup do celého homeu, de facto do celého hosta, i když půjdete, myslím, že jo, takže i mimo ten home má přístup minimálně pro čtení. Teď si zkusíme tu aplikaci pustit s přepínačem No File System Host, který vlastně vyruší to pravidlo, které tam bylo. A teď, když si tu aplikaci pustíte, podíváte se, tak vidíte, že už nemá přístup. Ona má přístup akorát do toho svého kontejneru, v kterém nic není. Takže takto se ty práva dá jednoduše přepisovat. Asi by se to dalo použít v nějakých takových jako corner case, kdy člověk dělá nějakou potenciálně nebezpečnou operaci, tak ty aplikaci prostě na tu konkrétní instanci usekáte všechny práva, aby náhodou vám nějak něco neudělala v systému. Tady potom ten sandbox. Momentálně ten sandbox je tam nějaký základní. Nechci tvrdit, že je to ultra bezpečné. Samozřejmě je to mnohem bezpečnější, než když si nainstalujete nějaký bundle přes RPM, který se vám nakopíruje přímo do toho systému, ale de facto má otevřený přístup do toho systému. Už tady v tomto stavu je to mnohem bezpečnější, než tím klasickým způsobem. Nicméně my jsme se na tu bezpečnost do budoucna chtěli ještě víc zaměřit. Momentálně, co tam teda platí, je, že ta aplikace má přístup, a to pouze přístup zápisu k tomu svému bundlu a runtimeu. Ty jsou do toho kontejneru připojené jenom pro čtení. A jediná lokace, kde může ta aplikace zapisovat, je ten var v tom homeu, kde má svůj určený... Snad se slyšíme, kde ona má tu svoji určenou složku, kde si může zapisovat soubory, které třeba potřebuje pro nějaký ten svůj běh. Dál, co tam platí, je, že každá ta aplikace, každá ta instance má vlastní TMP, to znamená, ty aplikace nezapisují do nějaké společné, aby se nemohly navzájem kompromitovat. Procesy běží v cgroups, takže mají omezené zdroje. By default, pokud jim to nedovolíte, tak nemá žádný přístup k síti, k device nodes, kromě dev 0, službám hosta jako X, systémový dbus, plus audio. Má to vlastní namespace, takže to nevidí procesy mimo sandbox. Je tam omezená množina a systémových volání. A jsou tam další věci, nemůže to dělat set UID a tak dále. Jsem tady zmiňoval, že některé věci třeba ještě nemáme dořešené, takže jaká je budoucnost, tak pokud jste si zapamatovali XDG app, tak na to pomalu zapomeňte, protože je na spadnutí změna jména. Je to trošku... Škoda, že se to 2 roky vyvíjelo pod nějakým jménem, které nebylo úplně ideální. A hlavně z marketingových důvodů se to bude měnit. Nejpravděpodobnější kandidát je ZEP. Lidi chtěli něco krátkého, zapamatovatelného. Takže z největší pravděpodobností mělo by se to rozhodovat během několika dní, ale ten žhavý kandidát je ZEP. A další, co s tím chceme dělat, chceme to samozřejmě dostat do dalších distribucí, protože pokud to nebude formát, který bude rozšířený napříč distribucema, tak jeden z těch hlavních cílů, aby ten autor té aplikace mohl udělat jenom jeden instalátor, který pak bude fungovat u všech uživatelů Linuxu, tak ten splněný nebude.
Ve Fedoře už to je nějaký čas, do Debianu se to teď dostalo, což je docela důležitá věc, protože z Debianu se to postupně dostane do všech distribucí, které jsou na Debianu postavené. A v Archu to už je samozřejmě nějaký čas. Myslím, že snad i v OpenSUSE se už to mají, tím jsem si nejsem jistý. Chceme taky nabídnout těm vývojářům několik různých runtimeů podle délky podpory. Momentálně ty runtimey, které my děláme, třeba ten GNOME runtime a tak jsou založené na Yoctu. A nevím, jestli znáte Yocto, ten je spíš na, myslím, že zatím stojí Intel, je to spíš na ty embedded systémy. Alex Larson, který vytváří XDG app, si vzal to Yocto, protože to je něco takového nezávislého de facto. Nicméně toto Yocto se neustále mění, to de facto nemá nějaký životní cyklus, nějakou délku podpory, což samozřejmě není úplně ideální pro ty aplikace třetích stran, kdy ten autor to chce vytvořit a ideálně, aby se mu třeba několik let to prostředí neměnilo. Takže z toho důvodu chceme nabídnout další. Někde taková střední cesta by měl být runtime založený na Fedoře, který by byl podporovaný třeba jeden rok, to byla nějaká třeba ta střední délka, a pak runtime, který by byl založený na Darylu nebo CentOSu a ten runtime by byl podporovaný de facto stejně dlouho jako Rel, to znamená třeba těch 10 let, což si myslím, že už je asi ultimátní délka, která bude vyhovovat každému. A pak chceme nabídnout i různé runtimey v závislosti na tom, třeba z jakého projektu ta aplikace, která se nad tím má buildit, je. Takže říkám, děláme už ten Free Desktop, děláme GNOME, pracuje se na KDE a Qt runtimeu, takže dneska už KDE je další velký projekt, který se o to XDG app zajímá. U toho KDE je to trošku složitější, ty aplikace nad tím XDG app rozjet, protože ta platforma KDE, ty aplikace jsou hodně provázané. Takže oni spolu sdílí navzájem mnohem víc, než třeba ty GNOME aplikace, které jsou spíš napsané takovým tím tradičnějším způsobem a dají se jednoduše používat jako standalone. A ten počet funkcí dalších služeb a tak dále, které se sdílejí mezi těma KDE službama, mezi těma KDE aplikacema je mnohem větší, takže taky mnohem těžší ty aplikace nějakým způsobem sandboxovat. Taky pracujeme s dalšíma streamovými projektama. Teď včera nám psal člověk z Endless, ze společnosti Endless, že chce dělat Chromium pro XDG app. A máme člověka, který pracuje na LibreOffice tak, aby ve verzi s vydáním 5.2, které má být v srpnu, aby XDG app už byla jedna z oficiálních způsobů, jak se ta aplikace dá nainstalovat. No a pak dál chceme pracovat na tom sandboxingu a na portálech. Portály to je věc, která by měla výrazně zlepšit tu kontrolu toho, jak ta aplikace komunikuje se zbytkem toho systému. Teď to máte vyloženě tak, že my tam akorát říkáme tak docela jednoduše, ke kterým věcem ta aplikace, no služba může mít přístup, nemůže. A do budoucna by to mělo být sofistikovanější přes ty portály, kdy ta aplikace by ideálně měla komunikovat přes nějaký interprocess systém, no, communication systém. Původně jsme to chtěli dělat s Dbusem, kvůli tomu se i implementoval KDBus do kernelu, tam to nakonec vývojáři odmítli, takže teď se pracuje na něčem obdobném, tak, aby to do toho kernelu líp sedělo. A proč se to dělá v kernelu, je to hlavně kvůli tomu výkonu, protože de facto, pokud ty portály budou jediný způsob, jak ta aplikace může komunikovat s tím zbytkem, tak do budoucna ty aplikace nebudou přistupovat třeba, když potřebují webkameru, tak nebudou přistupovat přímo k tomu hardwareu, ale řeknou si přes ten portál, potřebují přístup, no potřebují prostě stream z webkamery. My
my tam teď vytváříme něco jako Pinos, což je takové plus audio pro video, takže to Pinos by mělo nějakým způsobem právě sbírat ty streamy třeba z toho hardwareu a posílat to různým aplikacím, jak to potřebují. No a k tomu potřebujete nějakou rozumně výkonnou implementaci. Takže ty portály pořád hodně stojí na tom, aby jsme nějaké to IPCčko, které je rozumně výkonné, měli. A pak samozřejmě další věc je nějakým způsobem pořádně nadefinovat ten interface těch portálů, aby se prostě zase neměnil s každou verzí, že tady jeden z cílů je taky, aby to prostředí pro ty aplikace bylo pokud možno neměné. No a pak samozřejmě ještě ta uživatelská ta user experience, jakým způsobem vlastně ten uživatel bude těm aplikacím jednotlivé ty věci povolovat, zakazovat a tak dále. To je další věc, která se musí vyřešit. Existují nějaké alternativy. XDG app, nebo ten ZEP, jak se to bude jmenovat do budoucna, není jediná věc. Existuje AppImage, možná jste o tom slyšeli, Linus Torvalds to nedávno propagoval. AppImage je ale taková hodně jednoduchá věc, to de facto vezne nějaké, ta aplikace je zabalená jako ISO, de facto s celým tím systémem, nad kterým ta aplikace běží. Do toho systému se to prostě akorát přimountuje, vytvoří to desktop file, není tam de facto žádný sandboxing, a nemá to žádný tooling kolem toho. Je to takové, na druhou stranu to má minimální závislosti, takže jde to rozjet na velké množství těch distribucí už dneska. Další věc, další projekt je Limba, to právě řeší ten Matias Klump, který pracoval dřív na AppStreamu. Hodně se to inspirovalo od XDG App. Zásadní rozdíl je v tom, že on umožňuje ty runtimey skládat dohromady. To znamená, vy můžete vzít Qt runtime, k tomu přiložit KD runtime a z toho si udělat nějaký vlastní runtime. My jsme se tady touto cestou nechtěli, my jsme nechtěli vytvářet nějaký zase další paralelní systém závislostí, kde by runtimey aplikace na sobě závisely. A navíc to OS tady nám umožňuje reduplikaci, takže to nepovažujeme tady toto za příliš důležité. Navíc na té Limbě dělá jenom on, bere to jako takový spíš svůj hobby projekt, takže velké šance bych tomu nedával. Pak určitou alternativou je to Snappy, to si zase dělá Ubuntu. A jak už to u těch Ubuntu projektů bývá, je to čistě projekt pro Ubuntu, a nevypadá to, že by se to rozšířilo. I když jsem se díval na tu specifikaci, tak ona je hodně šitá na míru tomu Ubuntu, takže já si nemyslím, že by to ani někdo chtěl, že by to někdo chtěl portovat, takže to asi zůstane jako vyloženě čistě Ubuntu věc a na ty další distribuce se to nerozšíří, takže to nějaké ambice na to, aby to bylo nějaké multidistribuční řešení, není. No, to Snappy je taky hodně, není to vyloženě zaměřené na desktopové aplikace, to Snappy, ty Snaps, co oni tam mají, je hodně takové univerzální řešení, které se dá použít de facto na jakýkoliv typ aplikace. Takže taky to nemá de facto tak pro ty desktopové aplikace takový komfort, jak třeba to XDG app. Takže to je z mé strany všechno, a tady máte na mě když tak e-mail a jsou tady nějaké ty odkazy, které jsem zmiňoval. První je dokumentace k tomu AppStreamu, druhé je, máme takovou zatím pracovní stránku, která se věnuje k tomu XDG App, kde můžete najít, jak ty aplikace pro to vytvářet, jak je instalovat a tak dále. A potom, pokud byste si v češtině chtěli přečíst o tom XDG app, jak třeba si proto zbuildit vlastní aplikaci, jak se tam pracuje s těma právama, jak se vytvářejí repozitáře, jak na mojefedora.cz máme přeložený seriál přímo od autora XDG app, a to má to 5 dílů a provede vás to de facto od toho buildění nějaké jednoduché aplikace až třeba po vytváření toho repozitáře a distribuce té aplikace uživateli. A to je úplně všechno z mé strany. Asi nemám moc času, ale kdyby bylo možná... Děkujeme. Jednu otázku bychom zvládli.
Já si myslím, že největší problém s tím byl výkon. Oni to měli takové, jakože narychlo napsané řešení, které se v delším horizontu ukázalo jako neudržitelné. Takže když si řekli si, že než se prostě ubírat tady tímto způsobem dál, tak prostě jako přejít na něco, co je rozuměji napsané, má nějakou širší podporu napříč těma distribucema a hlavně nebudou tam mít tu maintenance takovou hroznou s tím, protože dneska ten, když jsem slyšel od kolegy naposledy, ten počet lidí v Canonicalu, kteří dělají na té desktopové verzi, je 4. Takže ve 4 lidech se toho fakt jako moc nedá. Takže oni hodně věcí, co si udělají jenom pro sebe v tom desktopu, tak teď opouštějí, protože prostě na to nemají čas. A trošku se zase přibližují k tomu upstreamu, tady z tohoto důvodu.